Dobrý večer, vážení přátelé. Hostem dnešního studia Beta Svobodného rádia je pan Martin Koller. Pane Kollere, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer všem, jako vždy. Tak máme po volbách a máme tady další problémy. Vyhrála to pětikoalice, jak jsem někde četl, slepenec slepenců. Tak co na to říkáte? Pak se dostaneme na další velké téma, to je prezident Zeman. Já jsem chtěl tím Zemanem začít, tak začneme, protože není tak dlouhý. No, takže asi tady se shodneme v jedné věci. Co se týče prezidenta Zemana, nikdo pořádně neví, co mu je. Dlouhodobě má problémy s motorikou. Jestli ta motorika je fyzického nebo psychického původu, není jasné. Ale to, že někdo má problémy s chozením, není taková katastrofa. Je třeba zdůraznit, že prezident Franklin Delano Roosevelt, jeden z největších státníků minulého století, vedl Spojené státy do války a ve válce z pojízdného křesla. Ano. Za druhé, vycházím z faktu, že pokud potřebujeme prezidenta, tak by to měl být člověk, který by se vyznačoval nadprůměrnou inteligencí, nikoli v schopnosti někde skákat, křepčit, ale po stromech jako nějaký výsadkářský generál s prázdnou hlavou. Dále bych dodal ještě jednu věc, a to, že když porovnáme vládu nebo výkon funkce Miloše Zemana a Václava Havla, tak zjistíme, že Zeman marodil minimálně. No. Havel marodil opakovaně a dlouhodobě. Tak musíme opět, jenom vám připomínám, že pan Koller je opět na chalupě, to znamená, že nám to bude takhle vypadávat. Už to začalo. No. Ale tohle už je elektronický boj. No, takže bych to zopakoval. Takže jak už uváděl nebo neuváděl pan Kapal, tak Havel jenom ve svém posledním volebním období nefungoval 368 dnů ze zdravotních důvodů, předtím chyběl taky. Nikomu to nevadilo. Zeman má problémy 14 dnů a je to obrovský problém, který chtějí řešit tím, že ho odstaví od funkce, vrhne se na to značením jeden z největších ostudářů naší politiky, Vystrčil a podobně. Takže tady opět vidíme, jak se dělá česká politika. Posluhování cizákům, lež, podvod, špinavosti a tak dále. To, co se děje ve vztahu k prezidentu Zemanovi, nelze označit jinak než jako špinavost, která není ničím podložená. K tomu bych dodal ještě jednu věc. Prezident Zeman, ať se mu vytýká, co chce, udělal několik zásadních a důležitých kroků. Za prvé se postavil proti afroislámské invazi a tím donutili ostatní politiky, aby se drželi zpátky z hlediska vítačství. Za druhé se snažil udržet rozumné a funkční vztahy s Ruskem a Čínou, což je naprosto logické. Takovéto vztahy totiž udržují prakticky všechny evropské země, akorát my jsme se posunuli do pozice jakýchsi štěkajících šašků. Za další odmítl povýšit slouhu cizáků plukovníka Koudelku, šéfa BIS, který podle mého názoru nejenže by neměl být povyšován, ale dávno měl být odvolán z funkce, případně i potrestán za to, co dělá. Protože to, co předvádí, to je, že posluhuje cizákům, to je něco, co se kdysi hodnotilo jako vlastizrada. Je to úplně totéž, jako kdysi, když Slánský a Gemindr se nechali řídit vysílačkou z Moskvy, jak to tady mají dělat. Tak já v tom nevidím v podstatě žádný rozdíl. Takže to bych viděl jako základní fakta, co se týče kampaně proti prezidentu Zemanovi. Je hloupá, je sprostá a je nepodložená. Já bych jenom dodal, já jsem tady měl včera Tomia Okamuru a taky jsme se o tom bavili a Okamura tvrdil, že nikdo neviděl vyjádření té ústřední vojenské nemocnice ve Sešovicích, kromě pana Vystrčila, ke kterému nemá vůbec důvěru,
Takže říkal, že bude žádat jako předseda hnutí parlamentní strany nebo parlamentního hnutí, aby ten dopis v originále byl k nahlédnutí, protože si pan Vystrčil může kecat, co chce. On to totiž neukázal vůbec, ten dopis. Tady bude problém s lékařským tajemstvím. Vystrčil se budu ahánět tím, že on je vlastně ze zákona možnou náhradou za Zemana. A je také, bude asi také zajímavé, kdo to v té ústřední vojenské nemocnici podepsal. Nesmíme zapomínat, že UVNK je velmi zvláštní zařízení, kde mají svoje prsty taky globální lichváři a podobně. Ale zase na druhé straně je fakt, že u těch není zase Zeman tak špatně zapsán. Každopádně by měla být prověřeným osobám, což by měli být všichni, nebo aspoň částečně prověřeným, či morálně prověřeným, i když teda u mnoha poslanců to tak nevidím, by měla být ukázána celá ta zpráva a mělo by být jasné, kdo tu zprávu podepsal. Co se týče toho podpisu, tam žádné lékařské tajemství neplatí, abychom nakonec nezjistili, že i UVNK se podílela na nějaké špinavosti. Já musím říct, že ústřední vojenská nemocnice se hodně a hodně zhoršila za posledních 20 let. Já už jsem tam přestal chodit před léty. No tak ona byla ale vždycky počítaná a stále je počítaná jako špička. To je asi jako někteří advokáti v naší zemi, kteří jsou počítáni jako špička a prohrají 50% procesů, protože mají reklamu. UVNK byla dobrá nemocnice, než se z ní stala spádová nemocnice. Do jedné strany to bylo, na jednu stranu to bylo logické, protože dneska máme vojáků desetinu, co kdysi. Ale na druhé straně odtamtud odešla řada odborníků a byly nahrazeny jinými doktory nižší úrovně, které si tam dosadili lidovci a topka za své dlouhé vlády. Ne, že by tam dneska ještě nebyla dobrá pracoviště, já nevím, třeba očaři pod vedením přednosty Pašty jsou ještě furt skvělí, ale obecně se dá říct, že úroveň ústřední vojenské nemocnice, co se týče lidí, výrazně poklesla. Vrátíme se k tomu osobě pana prezidenta. Je zajímavé, já jsem čekal, když vystoupila jeho manželka, která úplně výjimečně, ona se drží v pozadí, tak jsem čekal, že něco bližšího řekne, co veřejnost by mohla vědět, protože si pamatuju, že když Václav Havel byl u profesora Pavka a bral mu tu jednu polovinu plíce, tak profesor Pavko to oznámil v podstatě, že to je závažná operace, kterou musí provést, aby ho zachránil při životě. A tady se to nestalo. Pane Kollere, proč oni neřeknou, co vlastně prezidentu je? No, ono to asi není tak divoké a kdyby to řekli natvrdo, tak by se zjistilo, jaká je to opičárna. Tady je totiž ještě jeden zásadní problém. A ten jsme zmiňovali u prezidenta Zemana dokonce i v tomto vysílání. Pan prezident má velkou schopnost vybírat si špatné lidi. To jsme zažili, když byl v ČSSD, tam si vybíral lidi jako Špidla, jako Buzkova, jako Gross, kteří ho nakonec všichni podrazili. A tuto schopnost má naprosto stabilní. Já dlouhodobě jsem přesvědčen, že ten tým kolem prezidenta Zemana na Hradě, snad až na nějakou výjimku, kterou znám osobně, nestojí za nic. To jsou lidé podle mě odborně na nízké úrovni a morálně také, ne-li ještě horší. Stačí se podívat na jeho mluvčího Ovčáčka, no vybral vy byste si jako mluvčího. Já ne. No, helejte, to je mluvčí, který není ani průměrné úrovně. A přesto tam s prominutím smrdí celá léta, nic tam nepředvedl. Jako, když to řeknu úplně rovinu, kdybych si měl vybrat mluvčího, tak bych si vybral Bobošíkovou. Jako já ji lidsky nemusím, jo. Úplně, zvlášť protože spolupracuje s Wolfovou a vedle angažovala se v tom podvodu značky Volný blok. Ale to je ženská, která umí s prominutím otevřít hubu, který to myslí a která se nebojí. Takže to by byla mluvčí, řekněme, na kterou by se mohl jaksi politik na nejvyšší úrovni spolehnout.
ale tenhle ťuňťa, když z něj nic nevypadne, ten kluk nemá rozhled, ten kluk nemá projev, tomu chybí agrese, která je potřeba v takovýchto případech. No to je úplné, než to je chodící neštěstí, adoptované, nevím proč, nevím kým, ale takových lidí je patrně, co jsem slyšel v kancelářích kolem Zemana, plno, to není jenom Ovčáček. Mm-hmm. Takže já jsem toho názoru, že Zeman je v tomto případě obětí za prvé svojí neschopnosti vybírat si dobré spolupracovníky a za druhý tlaků, aby si tam nabral různé průměrné a podprůměrné jedince. No ale výsledek je samozřejmě viditelný. Vždyť z toho hradu není vidět žádná akce rázná na jeho podporu. Není, není. Když jste zmínil Ovčáčka, já to srovnávám třeba s mluvčí Vladimira Putina Zacharovovou. To je ženská jako břitla. Zacharovová za prvé teda je chytrá, no. Za druhý se umí projevit a prosadit a za třetí má za sebou svého přítele ministra zahraničních věcí, který informačně podporuje. Takže to je těžký bojový tým, nehledě na to, že Putin je teda zdravý, že jo? Takže to je osobnost. Ale každopádně tady je vidět, že Zeman nemá podporu. Zemana možná podporují víc ze zahraničí. Třeba já myslím, že má určitou podporu i z Izraele, kde já ho teda velmi s ním souhlasím, s jeho názorem na téma Jeruzalém, hlavní město Izraele, protože to je historické hlavní město Izraele, celkově jeho přístupy. Jediné, s čím s ním nesouhlasím, je podpora našich zahraničních misí, protože ty nemají žádný efekt. Podle mého názoru se má podporovat to, co má mít efekt, a případně se mají změnit priority tak, aby ten efekt nastal. Jenomže bohužel, jaksi Zeman je pouze titulární velitel ozbrojených sil, zatímco na místech ministrů obrany a bohužel i náčelníků generálního štábu se střídá 1-0 za druhou. Takže se nemůžeme divit, že armáda vypadá tak, jak vypadá, že dělá to, co dělá. Ale každopádně já v tom vidím naprosto zásadní problém, že tam není nikdo, kdo by mu kryl záda. Ano, vypadá to tak, že opravdu nikdo se za něj nepostaví a neoznačí to pravým slovem hyenismus, co s ním dělají. A jinak, když se... To je jako k tomu je málo co dodat. No. Tady by se měl projevit Babiš, ale ten to neudělá, protože Babiš je známý z Babělec a Posera, který neudělá nikdy nic, a když se má něco prezentovat na veřejnosti, tak vždycky nastrčí nějakého svého pacholka, buď tedy ze své party z ANO, nebo z ČSSD a podobně. To je samozřejmě špatně, jestliže premiér je zbabilec a ta jeho zbabilost je dána tím, že má vazby ekonomické a politické a další vazby v zahraničí, takže je těžce ovlivnitelný. Takoví lidé by prostě vůbec neměli mít právo vstupovat do politiky. A to jsou všichni ti naši vrchní, řekněme, podnikatelé, když to řeknu slušně. To je jeden vedle druhého, by neměli mít vůbec právo se míchat do politiky, protože akorát škodí a jsou ve vazbě s cizinou. Zrovna tak by neměli do politiky vstupovat lidé, kteří byli dlouhodobě v zahraničí zaměstnáni. Typický příklad je Pavel, typický příklad je Opata a různí další lidé. To jsou lidé, dovedete si představit, že by se vrátila Jourová a šla tady do politiky a nakonec by se do ní ještě kvůli Babišovi dostala. To jsou lidé, kteří odcházeli jako reprezentanti našich zájmů, jsou v cizině za naše peníze a vracejí se jako reprezentanti zájmů cizáků. To vidím jako naprostý problém a znova opakuji, do politiky by měli mít zákaz vstupovat lidé, kteří jsou ovlivnitelní ze zahraničí, a lidé, kteří mají finanční zájmy ze zahraničí. A to je obojí špatně a tito lidé by měli mít zákaz se do politiky vůbec dostat, protože pokud se toto nezmění, tak jsme na úrovni afrických kolonií. Pane Kolere, vy jste tady zmínil tu ministerstvo obrany. Vysvětlete mě a našim posluchačům, jak je to možné. Já znám ze své dlouholeté zastupitelské práci zastupitela, dlouhá léta Brandýse nad Labem Staré Boleslavy, tak jsem osobně jednal s několika náčelníky generálního štábu.
starostou Pickem, Nekvasil, generál Nekvasil, pan Šedivý, dokonce jsem jednal jednou s panem Opatou a všechno to byli lidé, kteří aspoň z mého hlediska tak neoplývali moc moudrostí. Dokonce dva z nich. To je bohužel realita. Jak je to možné? Já jsem teď byl na IDETu a tam jsem se bavil s jedním, řekněme, nadnárodně odborně důstojníkem, bývalým teda už, který bych řekl, že je nadnárodním odborníkem. Jo, to je jako skutečně jako paráda, to byl příjemný kontakt pro mě, příjemný rozhovor. A rozebírali jsme úroveň armády, mimo jiné. No a bohužel jsme došli podle něj tak daleko, že naši vojáci a podůstojníci a částečně praporčíci jsou stále ještě lepší než američtí. Hmm. To zase není takový problém, protože Američani dnes verbujou kde jakou chátru. Ano. Ale důstojníci už aspoň částečně tak zhloupli, že jsou horší než američtí. A to je špatně. Takže u nás klesá především odborná a řekněme si to na rovinu i morální úroveň důstojnického sboru. Mám takový nepříjemný dojem, že ta naše koloniální pozice, do které jsme se dostali za posledních 30 let a s evidentní stahou dostat nás do pozice, v jaké jsme byli za Rakousko-Uherska, to znamená vyloženě německé kolonie, já vnímám Rakousko stále jako Ostmarku německou, Tak ten náš důstojnický sbor začíná postupně připomínat ty oficíry, které popisuje Jaroslav Hašek v Dobrém vojáku Švejkovi. To znamená už, že jsme se vrátili někam, kde jsme byli i někdy, řekněme, v 50. letech, kdy došlo k transformaci vědy a školství do oblasti takzvané sovětské vědy, sovětizace. A jeden autor to označil velmi, velmi dobře, že to označil jako vítězství polovzdělanců nad vzdělanci. Hmm. A já bych řekl, že jsme se dostali momentálně přesně do stejné situace. To znamená revoluce, totéž zažili Číňani, že jo, v době kulturní revoluce a výsledek byl jaký? Vysokoškoláci měli úroveň středoškoláců, středoškoláci úroveň absolventů základní školy s bídou a žáci základní školy byli v podstatě negramotní. Hmm. A muselo se to vyřešit násilím, tím, že rudogardisty, kteří se chovali jako milion chvílek za školou, demonstrovali, dělali problém, vykřikovali proti starší generaci a odborníkům. Nakonec musela armáda vyhnat a vyšli makat někam do průmyslu a krmit prasata nebo pěstovat rýži, protože už se nehodili k žádné odborné práci. A to já mám takový dojem, že do této situace se pomalu hrne naše armáda, že se tam zhoršuje úroveň školství zcela evidentně. To jsme taky probírali, ale hlavně se zhoršuje úroveň lidí, kteří tam slouží. Navíc tam nejsou žádné zvláštní jistoty. Armáda se v současné době chlubí, jak naplnila tedy nábor. No, to je sice pravda, ale naplnila ho jak a kým. A hlavně, proč mají stále takový nábor? No, protože jim kvanta lidí odcházejí v nejkratším možném termínu po 2 letech, protože zjišťují, že armáda naprosto není to, co by měla být a že přestává je to tam bavit a nemá to úroveň, přestože tam mají krásné platy. To je jediné, co dostávají. Krásné platy za mizernou službu, za špatné velení, za nedostatečné zásobování a tak dále a tak dále. Takže a na tom všem se samozřejmě podepisují naši náčelníci generálního štábu, jste o nich mluvil. Já jsem toho názoru, že udělat náčelníky generálního štábu z výsadkářů, ať to byl Pavel, ať to je Opata, to je snad ta nejhorší možnost, jaká může být. Protože náčelník generálního štábu by podle mého názoru, a myslím, že nejsem sám, měl být opět stejně jako prezident, koncepční odborník, člověk s širokým rozhledem a ne specialista na lezení po stromech. Ale vysvětlete mi ještě jednu věc.
Jak říkám, já jsem se zbavil s těmi několika náčelníky generálního štábu a dokonce i tady jsem měl dalšího generála a otřesná úroveň. Na druhé straně vy jste plukovník, štefec, podplukovník. Štefec. Já jsem odešel dřív asi rok předtím, než bych byl mohl dostat plukovník a vlastně jsem s tím seknul, protože se na ten nepořádek, slušně řečeno, v armádě už nedalo koukat a v podstatě se tam všichni snažili, já jsem se dostal vlastně na základě rozhodnutí vojenské části občanského fóra generála Karla Pézla, jsem se dostal po dlouhých letech do vojenského historického ústavu, kde jsem chtěl pracovat, tak jsem se tam dostal až po listopadu, protože předtím mě tam nechtěli vzít, protože jsem jednak byl rozvratný živel, jednak jsem dlouhá léta nebyl členem KSČ a tam byla místa vyhrazená pouze pro politruky. Takže jako, když se podívám i na tu vlastní praxi, no tak já mohu říct, že se v armádě řada věcí zhoršila a to ta armáda samozřejmě měla v předlistopadovém období řadu problémů, především tu politiku. Tam se plýtvalo časem, na druhé straně nebyly náhradní díly, ale dneska, když se na to podíváte, no tak tam se plýtvá časem ještě víc. Jako tam třeba se celý den věnují, protože nemají program a nemají vybavení, tak celý den se věnují čištění ručních zbraní vojáci, což je otázka, která by měla být zvládnuta za půl hodiny. Jo, tak takhle se v naší armádě cvičí, nejsou náhradní díly, není munice. Nakupuje se nesystémově, když se vrátím k tomu IDETu. No, tak to byl nejmenší IDET, nejmenší, já jsem o tom už mluvil na Casus Belli na Slovensku, to byl nejmenší IDET vůbec, který je od roku 92, v roce 92 založil vlastně první IDETu Karel Thorn, jeho dlouhodobý pozdější ředitel. No, ovšem tehdy to bylo v roce 92 jenom součást strojírenského veletrhu. A protože se to velmi líbilo, tak v následujícím roce 93 se otevíral první IDET a i ten první IDET byl podstatně větší než to, co tam bylo letos. Letos to bylo pláč a neštěstí v jedné malé hale. A kdyby v té velké kruhové hale nebyly veletrhy Pyros a ISE, což je teda bezpečnost, politika, policie, hasiči, a to i tam to teda bylo pěkně ostrouhané proti minulým létům. Venku bylo polopusto. Takže můžu říct, že ten IDET byl za prvé mrňavý a za druhé mě tam udívala jedna věc. Před asi 10 lety se u nás prezentovalo vozidlo Supakat Žakal. Já jsem se zúčastnil té prezentace ve Vyškově na poligonu. Je to britské vozidlo. A to vozidlo tam asi 20 důstojníků a praporčíků, co tam tehdy byli, tak ho jednoznačně z různých důvodů odmítli, že není vhodné pro naši armádu. Jako, aby jsme se tím zabývali, ztrácit čas jako z mého posledního vysílání na dlouhou dobu nemá cenu. Představte si, že toto vozidlo se prezentovalo po 10 letech na IDETu s tím, že generál Opata si přeje, aby se s ním vyzbrojil celý náš výsadkářský pluk. Pominu smysluplnost našeho výsadkářského pluku v době, kdy konečně začíná i některým vojákům a politikům docházet, že všechny ty naše slavné mise, počínaje Balkánem přes Irák, Afghánistán a v podstatě i Mali, nepřinášejí žádný smysluplný efekt. Že jsme se měli zaměřit na úplně něco jiného, což já jsem omílal už od roku 2004, když jsem napsal tehdy, myslím, že to bylo v časopise Zbraně a náboje, že válka v Iráku a v Afghánistánu je prohraná. Na moje slova došlo, akorát se to uměle protahovalo až do minulého roku, vlastně do tohoto roku, pardon. A výsledek je nulový, ba řekl bych kontraproduktivní. Zvýšený export drog, zvýšený export teroristů a sociálních parazitů. Takže výsledky této války úplně zanedbatelné. Armáda dělala celá léta to, co by dělat neměla. To znamená, vlastně fungovala jako koloniální žoldáci cizích zájmů. My žádné zájmy v Iráku, v Afghánistánu, v Mali nemáme a nemáme v podstatě ani na Balkáně, protože jsme se tam
podíleli, byť ne aktivně, na vyloženém svinstvu a válečném zločinu. Ano. Když to řeknu na rovinu. Jinak se nedá nazvat to, co provedlo Německo s podporou USA a dalších zemí proti bývalé Jugoslávii, konkrétně proti Srbsku. Efekty evidentní. Narkomafiánské státy Bosna a Kosovo, hlavně tedy Kosovo, černé díry na peníze Evropské unie, centra zločinu a tak dále, opět celkem známé věci a výsledný efekt, tedy katastrofa. A to jsme v Evropě. Já jsem byl v podstatě rok v Iráku, takže tam jsem to viděl v praxi a na základě toho jsem, jak říkám, napsal v roce 2004, to znamená před už mnohými lety, 17, jsem napsal, že válka je prohraná a taky prohraná byla. Ona je teda prohraná hlavně politicky. Vojensky jako se nemá smysl bavit o tom, jestliže tam bylo v minulém roce, tam bylo asi 8 tisíc amerických vojáků, letos asi 3,5 tisíce, takže to je směšné, to je nějaká 1-2 brigády, když si odečteme různé specialisty, tam bylo víc žoldáků najatých různými firmami než amerických vojáků, no kromě toho tam byly samozřejmě slouhovské a pudlovské státy, jako je naši, že jo, ty tam byly do poslední chvíle, téměř. Ale každopádně výsledek těch válek je žádný a je vidět, že by se teda měla transformovat celá základní koncepce armády, která byla, řekněme si to, na 30 let úplně špatně, počínaje tedy zaměřením a až po tedy výsledky misí a podobně. A naše armáda zaprvé umí bojovat někde v Iráku nebo Afghánistánu, neumí bojovat v Evropě. Tím můžeme začít. Máme rozvrácený důstojnický sbor, který se stará víc o svoje koryta, hlavně teda generálové, nechci říct všichni, ale z velké části a plukovníci, ti se starají víc o svoje koryta než o armádu, což se odráží v celkově v jejich vztahu nakonec i ke státu, to jsou dneska pomalu spíš cizí zaměstnanci než naši, což se odráží v nákupech výzbroje, můžeme si opět a do nekonečna připomínat ty zastaralé americké vrtulníky, zemědělské pick-upy místo vojenských automobilů, výmluvy na téma, že armáda nakupuje nebojová vozidla, ptám se, proč potřebujeme tolik nebojových vozidel, a teď se chystají ve velkém nakupovat vozidlo, které je určené právě pro válčení kdesi v Iráku, Afghánistánu, a v Evropě je z technického a taktického hlediska v zásadě k ničemu. Takže můžeme mluvit o chaosu, nepořádku a zcela určitě rovněž o korupci. Tak, já bych se teďka od armády přesunul, protože jsme ještě spolu my dva nezhodnotili volby. Co říkáte výsledkům voleb a hlavně, my jsme tady predikovali, že se tam asi nedostanou komunisti a sociani, to se mě nám vyplnilo, ale co říkáte? Ale já jsem predikoval, že se tam nedostane ani Šlachta, Volný, ano. A nemluvím o té alianci vyhozených hlasů a oklamaných voličů, že? Ale co říkáte na to fiasko Pirátů? No, Piráti ale nezaznamenali fiasko. To není pravda. Piráti sice mají málo lidí ve sněmovně, ale mají mít 3 ministerstva. No, jistě. Takže to není fiasko, to je velké vítězství Pirátů. Jako, to nesmíte počítat, kolik mají poslanců, ale musíte počítat, kolik mají ministerstve. Dokonce kvůli ním vlastně jedno ministerstvo chtějí vyrábět. Ano, chtějí no, založit. Takže jaké pak fiasko Pirátů? Piráti zvítězili a zvítězili vlastně s pomocí Fialy a spol, a to je naprostá ostuda, jestliže Fiala měl na každém billboardu pomalu, že budeme mít premiéra, za kterého se nebudeme stydět, no tak já se obávám, že už se můžeme stydět teď, protože za premiéra, který přivedl Piráty do vlády, se můžeme stydět ze všech sil. To je obyčejný hambář. Já jsem toho názoru, že ani mnozí voliči ODS nepředpokládali, že Fiala dotáhne do vlády Piráty. Aspoň já jsem s některými mluvil a ti v podstatě se nijak přátelsky k Pirátům nevyjadřovali a teď je tady mají díky Fialovi. Ano,
Takže to je velký problém, ale já bych to shrnul asi takhle. Položme si otázku, kdo vyhrál v českých parlamentních volbách, nebo tedy volbách do sněmovny, že ho parlament se skládá z sněmovny a zbytečného a drahého senátu. Kdo vyhrál? Vyhráli cizáci. Protože, proč? Protože jsme měli v podstatě tři možnosti. Slouhové cizáků, jedna parta, to znamená Babiš, socani a komunisti. Slouhové cizáků, druhá parta, to je ta pětikoalice, včetně Pirátů. No a pak jediná parlamentní strana s vlasteneckým programem SPD. Ta neuspěla, do vlády nepůjde, získala pouhých s bídou 10% ani nehlasů, že jo? Nebo jak, nevím, jak to tam bylo přesně už, ale každopádně vyhrála jedno ze dvou part posluhujících cizáků. Proto já bych dodal asi tolik. Za prvé, to není z mojí hlavy, to vymyslel Jirka Kobza, který prohlásil, že nás čeká čaputismus. To znamená naprosté podlézání cizákům podle vzoru trapné a ubohé slovenské prezidentky Čaputové. To je první věc. Druhá věc. Představa, že jsme nějak strašlivě utrpěli porážkou Babiše, to je jenom chiméra. Ono se vlastně změní strašně málo. To, co tady chce provyvádět Fiala se svojí partou, vlastně Babiš chtěl udělat taky. Já vám to pak přečtu, ono je to docela slušný seznam. Takže situace je pouze taková, že Babiš odstoupil z pozice premiéra, převzal jí Fiala, no a Fiala bude fungovat jako Babišův pacholek. To znamená, že udělá přesně tu špinavou práci, kterou by Babiš udělat nechtěl, protože by ztratil popularitu mezi našimi nemyslícími spoluobčany. A díky tomu se v podstatě Fiala dostane do pozice různých Petříčků a podobně, to znamená slouhů a slouhů, šašků a pacholků z ČSSD. To můžeme mluvit o Petříčkovi a Máčkovi, to jsou nejviditelnější typy, ale ono jich je tam víc. Takže představa, že vyhráli nějací horší a prohráli ti lepší, vidím to velice špatně, možná jediné, že Babiš občas měl tolik rozumu, že pochopil, že důchodců je tolik, že se na ně nemůže vykašlat. Ale teď máme po volbách, takže teď bude nastane čas nesplněných slibů a kašlání na voliče, protože voliči už nějakou dobu nebudou třeba. Babiš by udělal to též, v podstatě, co udělal Fiala. Já jsem toho názoru, že likvidace našeho státu a českého národa, která byla zahájena v roce 1990, pokračuje akorát s jedním rozdílem. V případě Babiše by měla možná lepší fasádu, že by to představovalo nějakou stavbu, zatímco v případě Fialy a Pirátů to bude vypadat asi jako rozpadající se prasečák. Já jsem to nazval, já to vidím stejně, a já jsem nazval, že s Babišem bychom šli do té nicoty a do zničení národního suverénního státu také, ale pod Fialou, Stanem a Piráty to budeme brát zkrátkou. Ano, a to proč? Protože si musíme si podívat, kdo je kdo. Když porovnáme Babiše a Fialu, tak zjistíme, že Babiš je politik nadnárodního formátu, který je v přímém kontaktu s těmi globálními lichváři, to znamená, to jsou ty nadnárodní finanční korporace, jejich šéfové, které mají tady u nás ty své lokální lichváře. Babiš není lichvář, protože ten i má fabriky, které vytvářejí nějaké hodnoty. Ale každopádně je to jejich člověk, když to tak řeknu. Je to tedy politik první kategorie, stejně jako třeba Merklová. Zatímco Fiala je politik krajského formátu, který se díky různým zájmovým tahanicím a čachrům a kejklím v rámci ODS dostal do vedení partaje. Patrně proto, že má úzké vazby na německé sudeťáky a odtamtud patrně plynou nějaké peníze do penězovodů ODS, takže tomu umožňuje držet si vedoucí pozici. Jinak je to v podstatě nikdo,
je to člověk, který, to jsme tady nakonec probírali, provozuje neziskovku, na kterou čerpá peníze z našich daní. Ano. Je to, tudíž je to neziskovkář podobný jako třeba Šimon Pánek a jeho Člověk v tísni. Čím se vlastně, a rozdíl je v tom, čím se kdo živí. Babiš se živí svými podniky. Ten, když odejde, tak má stále z čeho žít. Kdyby ty podniky prodal, má z čeho žít na několik generací i při inflaci. Fiala se patrně neumí živit ničím, protože odešel z vysokého školství, což je, řekl bych, prestižní činnost, i když, řekněme si to na rovinu, mizerně hodnocená v naší zemi, kde se likviduje školství. A žije z politiky. To je obrovský rozdíl a velice to působí na morálku. Podívejme se na KSČM, že jo, tam jsou dneska ve vedení lidé, kteří žijí z politiky. Typický příklad je Konečná, ta nikdy nic jiného nedělala. Totéž je Mareček Benda v ODS, aby jsme se nestrefovali jenom do komunistů. To jsou prostě lidé, kteří jsou morálně rozvrácení už jenom tím, že vlastně nikdy nic pořádného nedělali. A Fiala, i když fungoval na té vysoké škole, nevím, co tam předváděl, ale patrně ho tam tut musel odejít, no tak žije z politiky. Dokonce je to neziskovkář, což je podle mě něco, za co se může rovnou začít stydět. Ta jeho neziskovka tady vlastně podporuje sudeťáctví a rakušáctví. To je něco, čím uráží, a to si řekněme na rovinu, ta jeho neziskovka uráží celou českou historii. Ta uráží svoji existenci Masaryka, stejně jako naše výsadkáře, kteří hrdině padli po té, co zlikvidoval lumpa Heidricha. Takže takovéhoto člověka máme za premiéra a prý se za něj nemusíme stydět. Já si myslím, že za neziskovkáře a člověka, který dotáhl do vlády Piráty, což je evropský unikát mimochodem, se můžeme stydět podstatně víc, než za nějakého Babiše, i když já říkám, nejsem přítel Babiše, nevolil jsem ho, je to podle mě člověk zlý, podlý, arrogantní, prolhaný, chamtivý a tak dále. Ale řekl bych, že udržoval aspoň nějakou formu. Fiala nepatří mezi vyvolené a nikdy mezi ně patřit nebude, na rozdíl od Babiše. Vždycky zůstane jenom sluhou a lokajem. Možná, že je tak pitomý, že si to neuvědomuje. Ale je, takových lidí máme víc. On je hlavně, pane Kolere, namyšlený. No, ano, to je přesně ono. Já jsem chtěl k tomu dodat, že to je podobný případ jako Pavel, který si ve své omezenosti zeleného mozka myslí, že by skutečně mohl být prezidentem. Jako. To je naprosté komično a vidíme, kam jsme to dotáhli, jak cí lidé by se dostávají do vedoucích pozic v naší státní správě. No ale každopádně Fiala, aby si teda udržel pozici, se bude chtít zavděčit za každou cenu a patrně bude schopen spáchat jakékoliv svinstvo. To znamená, že za Fialy se můžeme dočkat nejenom tedy dalšího rozvratu státu, výprodeje státu cizákům, ale dokonce i těch afroislámských migrantů a podobně. Neobáváte se... Takže jestli se někdo domnívá, že nás čekají velké změny, tak se náramně plete. Já bych tady uvedl některé věci. Za prvé, bychom si měli připomenout jednu věc. U nás se stále mluví o ekonomii, ekonomice. Jenomže základem státu není nějaká ekonomika, ekonomie, ale je to vždycky hospodářství. Můžeme si připomenout Karla Engliše. To byl vlastně největší náš předválečný odborník a ten vždycky mluvil o hospodářství a národním hospodářství. Politická ekonomie, to je výraz sovětských expertů, kteří nakonec skončili odborníky typu Lysenka a Lepešinské. A sovětská politická ekonomie se nám v podstatě cestou lichvářské propagandy transformovala na tu takzvanou ekonomiku a jejím základem není tvorba hodnot, ale přehazováním peněz z jedné hromádky na druhou a připisováním úroků. Tento systém je evidentně určen k zhroucení, ale bohužel na to doplatíme všichni a nebude to dlouho trvat. Takže, když se podíváme na to, na co lidé zapomněli v
při letošních volbách. No, zapomněli proto, že se na ně z našich slavných médií, ať už je to Česká televize, ať je to Seznam, ať je to Rozhlas, valí za prvé propaganda, ale hlavně se na ně valí záplava stupidních a zbytečných informací. Stačí se podívat, na Seznamu minimálně jednou denně máme zprávu o anglické královské rodině. Paní královna, pan princ, jeden princ s bílou manželkou, druhý princ s černou manželkou a neustále se to řeší. Proboha, co je nám do toho? To je pravda. Ano, ale to není jenom tohle. Koho zajímá nějaká Agáta Hanichová nebo rodina Štikových? Vždyť to je přehlídka stupidity, která se valí na lidi v této zemi. No a jestliže se na vás navalí za den 100-200 hovadin, no tak mezi nimi ty důležité informace zmizí. A to je přesně cíl a záměr. Proto já říkám v první řadě, zbavte se televize. Já jsem to udělal a čtu knížky a jdu díky tomu výrazně kupředu. Že jsou knížky drahé, je to pravda, ale existují knihovny. A takhle začínali mnozí odborníci, u nás i v zahraničí. Rozhodně základem vzdělání a myšlení nemůže být program České televize nebo KIDy, které nám šíří Seznam. Tak a to máme to pokleslé školství. Připomněl bych opět teda tu změnu v roce 2001/2002, kdy jsme se přesunuli od znalostního do kompetenčního školství. Jenom bych připomněl, že základní podíl na zničení českého školství má sociální demokracie. Ano. Můžeme si připomenout Buzkovou, která prosazovala experimentování s drogami. Můžeme si připomenout Marxovou, jak já říkám, Marxovou Engelsovou, která nám tady zavedla multikulturalismus, a Valachovou z její inkluzí. No a teď už to jenom doráží Plaga, který podle mého názoru v zásadě nemá k českému školství ani žádný vztah. Je to pouhý sluha cizáckých zájmů. Naštěstí půjde od válu, ale obávám se, že jestli se dostane školství třeba Pirátům, tak to bude stát opravdu za to. To možná budeme moc závidět africkým pasákům kos jejich vzdělání. Já teda nevím, kdo by tam měl být, ale vím, chci se zeptat na to, co říkáte, že paní Adamová Pekarová, kterou já považuji za jednu z nejhloupějších ženských politice vůbec od 90. roku. Já se obávám, že v naší politice jsou jenom hloupé ženské, no když se projdu po ulici. No snad jako našla by se jedna, dvě výjimky. Možná, ale když se projdu po ulici, tak myslím, že kdybych tam chytil 10 ženských a odtáhl je do politiky, naprosto náhodný výběr, tak by nebyly horší než ty, co tam dneska vidíme. No je to něco příšerného, ale ta Pekarová Adamová Markéta, tak ta usilovala o ministerstvo pro místní rozvoj. A dneska no paráda, tam se totiž točí nejvíc peněz. No jo, jenomže oni tam nedali. A já jsem se dneska dočet, že pravděpodobně bude dělat předsedkyní sněmovny. No to je úžasné. To jako vždycky je třeba, aby předsedou sněmovny byl veleduch. Ono stačí, že veleducha už máme, že veleducha a případně i veleduchy máme v Senátu. To bude úžasná kooperace. No podívejte se jenom, když byla předsedkyní sněmovny, jak já říkám, Mirka Rohlík, Němcová, tak... No tak svazačka Němcová, k tomu není co dodat, že? To tak to jako bylo tragický, že jo? Ta vynikla tím, že za celou svoji politickou kariéru neměla vlastní nápad, vlastní názor a nevyplodila vlastní myšlenku. Mimochodem... Tam jako není co dodat. Mimochodem se nechala slyšet... Místo předsedkyně ODS mezi náma, jo, teda. No. To vidíme, kam jsme se dostali od dob Klause. Ale mimochodem ona pronesla, že pokud by byl zájem, že by se ujala úkolu z prezidentky. No jistě, no tak helejte, když vidíme Čaputovou, tak jaký problém, no. Že jo. Jako, já mám takový dojem, že si budeme moc vybrat asi jako mezi slouhy cizáků a slouhy cizáků v parlamentních volbách, tak si budeme moc vybrat mezi hloupým slouhou cizáků a hloupým slouhou cizáků.
Zatím tam nevidím žádnou osobnost, která, z které by vyzařovalo nějaká prudká inteligence, no možná Fischer a Hilscher, to jsou velcí podvodníci, kteří nejsou úplně pitomí, když to tak řeknu, a na druhé straně jsou to extrémní teda sluhové cizáků, které bych téměř označil za nepřátele tohoto státu. Jo. Takže já bych řekl, že máme úžasnou nabídku, stejně jako v těchto volbách, kdy lidé rozmyslně volili a výsledek je ten, jaký máme. Takže totéž nás patrně čeká v prezidentské kampani, jestli se neobjeví někdo, kdo by měl dostatečnou úroveň za prvé tedy odbornou a za druhé morální, ale já se obávám, že globální lichváři budou organizovat stejnou šaškárnu a podvod, jakou jsme viděli v těchto volbách. Já se taky obávám, protože já tady nevidím jednu jedinou osobnost, kterou bych bez uzardění řekl, ano, to je můj kandidát, toho bych volil. Nevidím tady, jsou tady lidé, kteří by to mohli dělat, ale ty jsou nevolitelní, protože ty nepatří k těm slouhům globalistů, jak jste vyříkal. Ano, já bych se vrátil k tomu seznamu. No, povídejte. Jenom bych ještě řekl, že by se měla pomalu začít točit nějaká animovaná pohádka na téma Ferry se vrací. Protože Ferry teda se určitě brzy vrátí ze svůj dovolené v zahraničí, určitě štědře zaplacené, a najednou si zjistí, že vůbec nic neprovedl, protože teď se vytvoří podmínky pro to, aby se udusili ti stěžovatelé a svědci, aby se proti jim, když tak, provedli nějaké politické soudy, a Ferry se vrátí jako hrdina. On už je doma. Už se vrátí. No tak vidíte to, ale ještě nenatočili ten ne, animovaný. Ne, to nenatočili, film. Ne. To nenatočili. No ani se neděje. Ne, nic se neděje, akorát se tam vyměnil vyšetřující soudce. No jistě, no a teďko po volbách se ani nic dít nebude, začne se to zametat pod koberec a za dva roky nám Ferry se svým drzým úsměvem vyleze a bude se tvářit, že je opět ten multikulturní frajer. No. Co dodat, jako vítězství této party přesně podporuje lidi, jako je Ferry. Takovéto osobnosti, řekl bych. No, takže můžeme se podívat, v čem se budou probíhat změny a nebudou probíhat změny mezi od Babiše k Fialovi. Řekl bych, že lidé především rychle zapomněli, co se tady dělo před Babišovým vítězstvím. Připomenu, druhý důchodový pilíř. Podvod. No, nikoli v podvod. Druhý důchodový pilíř je nasměrování peněz z důchodových, řekněme, zdrojů do fondů různých lokálních lichvářů. Do soukromých rukou. Ano, přesně tak. Je to privatizace důchodů s cílem, aby se na to mohli přiživovat různí lichváři lokální. Výsledek bude ten, že se tam umístí samozřejmě do těch fondů různí jejich kamarádi, příbuzní politiků a podobně a budou parazitovat a rozkrádat důchody a nakonec je rozkradou úplně. Takových případů jsme už viděli v demokratických zemích od Argentiny přes Spojené státy, dokonce i Švýcarsko a Německo plno, akorát se o nich samozřejmě nemluví, aby si lidi neuvědomili, jaký je ten druhý pilíř lumpárna. Žádný druhý pilíř nepotřebujeme a jak vidíte, pokoušel se o to Babiš, můžu připomenout toho chucpe dětka Pilného, který to prosazoval jak diví. No a dneska už to mají v programu, ta dnešní pětikoalice, takže jestli si někdo myslí, že důchodci, že bude lépe, nebude, ale ono by nebylo lépe ani za Babiše, protože Babiš jako se moc do toho zvyšování důchodů nehnal, tam byl přece jenom určitý tlak od Sucanů, ale Babiš věděl, že si nesmí důchodce naštvat. No ale jak říkám, ti to mají před sebou 4 roky, a jsou schopni se první 2 roky chovat jako hovada a popravdě řečeno si myslím, že se tak chovat budou. Já taky. Takže máme na krku druhý pilíř, to znamená rozkrádání peněz našich spoluobčanů. Podpora obnovitelných zdrojů. Další zlodějina na druhou, která v podstatě nic nepřinesla, nic nepřináší z hlediska ekologie, protože jsou to zanedbatelné objemy, můžeme-li mluvit o objemu teda z hlediska elektřiny. Svět se kouká s posměchem na Evropskou unii, s jejím zeleným peklem, zelenou šaškárnou, nebo jak se ještě ten zelený úděl a podobně má nazývat.
Nikdo nás nenásleduje a Evropská unie se zničí a ceny elektřiny půjdou nekonečně nahoru. Samozřejmě si to platíme ze svého, a protože většina lidí nemá takové platy jako naši poslanci a senátoři, kteří ze všech sil posluhují německým šílencům, zeleným i našim, no tak se budeme mít stále hůře, budeme mrznout, budeme svítit možná jednou úspornou zářivkou v celém bytě a vůbec to půjde dál. Já bych tomu dodal potom ještě takovou delší část, něco z toho jsme probírali na Slovensku na Casus Belli, jak to je vlastně s těmi zdroji. Když bych to řekl v kostce, tak situace je taková, že kdyby se tady dělala nějaká, řekněme, systematická, perspektivní energetická politika, tak jsme měli zaprvé dávno vystavěnou další jadernou elektrárnu. To je první věc. Tady se velmi dobře vyjádřil Standa Novotný, já už jsem mu tady připomínal posledně, pokud se nepletu. Ano. Takže ten se k tomu vyjádřil velmi pěkně v jednom tom svém rozhovoru videovém. A my bychom se měli starat o sebe. Výsledek je přesný opak. My se stavíme do pozice hlavních bojovníků proti Rusku. Přitom i Polákům začíná docházet dech. Protože Poláci, kdyby zavřeli ten jejich Turov a nedostávali nějaký ten plyn také přes Ukrajinu, tak by byli vyřízení. Poláci jsou teda silně proameričtí, ale problém je v tom, že Američanům brzy ten jejich frakovaný plyn dojde a nemají kapacity na to, aby ho dokázali dostat na lodě, nemají ty lodě a nejsou terminály teda jak ve Spojených státech, tak v Polsku, aby ty objemy zvládly. Kromě toho ten americký plyn je dražší než ruský, takže Poláci nakonec kleknou a budou potřebovat ten ruský plyn z toho Nord Streamu taky. Dneska je situace, že evropští politici s pláčem volají Putinovi, aby pustil více plynu. A proč by to měl Putin dělat, když se k němu Evropská unie chová jako hovada, Česká republika úplně nejhůř. Klidně nás nechá zmrznout za trest, co děláme. Šaškárna typu Vrbětice, šaškárny s ricínovým olejem, válka na Ukrajině, provokace v Pobaltí. Proč by to měl Putin dělat? Vtip je v tom, že my se zbavujeme jediného dobrého zdroje, na rozdíl třeba od Maďarů, kteří jsou tak mazaní, že si udělali smlouvu na 20 let snad s Ruskem, co se týče plynu, napojili se na spodní proud a díky tomu jsou v podstatně lepší pozici, než my jsme a i než budeme. Jinak bych doplnil ještě jeden důležitý fakt. Celý náš energetický systém je postavený na podpoře cizích zájmů opět. Naším zájmem nejsou obnovitelné zdroje, které u nás mají mizivý výkon a navíc se realizovaly tak, aby to byla korupční zlodějina, nikoliv ekologická záležitost. A za druhé, my podporujeme cizí zdroj energie. My bychom měli se opírat, řekněme, zbytkově o ty obnovitelné zdroje, potom o naše nevalné řeky, ale především o jadernou energii. Tady už měla stát dávno další jaderná elektrárna. Nikdo s tím nic nedělal a všichni podporují plynaře. Je nakonec úplně jedno, jestli ruské nebo americké, oni stejně v reálu spolupracují bez ohledu na ty politické šaškárny mezi námi. Taková je realita. My podporujeme plynařskou lobby. Podívejme se, jak je to s plynem. Jestliže chceme plyn, tak se musí postavit nesmírně nákladný plynovod, který se pak rozpouští dlouhodobě v cenách. Pak se musí postavit rozvody až pomalu do každého domu. Ty rozvody jsou nákladné, ty rozvody jsou obtížné a nakonec plyn je sám o sobě nebezpečný, protože prostě bouchá. Chcete-li plynový kotel, je to dneska s těmi euronormami a s hovadilostmi a s komínem a revizemi asi sranda asi mezi 40 až 80 tisíc. Ano, spíš ano. To půjde nahoru. Elektrokotel stojí nějakých kolem 20 tisíc a trošku schopný člověk v oboru elektřiny, jako jsem v tomto případě si dovoluji se pochválit, i já si ho dokáže i sám opravit. Nepotřebuje revize a nebouchá. Rozvod elektřiny je podstatně jednodušší a levnější než rozvod plynu.
Další, co můžeme zmínit, je efektivita vytápění a vaření pomocí plynu. Když máte plynový kotel, tak vám hromada tepla fučí komínem pryč, zatímco elektřina převádí teplotu přímo. Stačí si porovnat, vezměte si konvici a dejte do ní litr vody, dvě konvice. Jednu postavte na indukční elektrickou desku, druhou na plynový vařič a uvidíte, kde se vám to ohřeje dřív. Takže obecně suma sumárum. Pokud chceme používat cizí zdroj jako plyn, měl by končit v elektrárně, to znamená jednoduché základní vedení, a odtamtud by měly jít jedině dráty. Navíc ty dráty se dají v krizové situaci, třeba v nemocnicích, školách a podobně, nabíjet pomocí generátorů. S plynem to nejde. Jedině, že bychom se nacpali luštěninami a strčili si hadici do zadku. A myslím, že ani to by nepomohlo. Nebo kdybychom naší armádu místo žoldáckého válčení v Mali posadili každého našeho vojáka a vojačku na kolo s dynamkem a všichni šlapali jako o závod. Možná, že by rozsvítili jednu vesnici. Ale každopádně celý systém je nepromyšlený a celý systém je korupční. Je to podpora cizího zdroje energie. Jak říkám, měli bychom mít elektrický rozvod, elektrické topení. My v životě nezískáme jiný zdroj plynu. Co se týče jaderných elektráren, Rusko už je tak daleko, že s ním jednají Britové, Francouzi, Němci, Američani. Akorát my jsme proti Rusku, takže pokud se bude u nás dělat něco s Westinghousem, tak patrně budou dodavatelem Rusové, ale platit to budeme Westinghouse. Takže s americkou přirážkou. To je jenom to, co podepsal nedávno i Zeman. Každopádně, jak říkám, za posledních 30 let se tady neprováděla žádná smysluplná, promyšlená a perspektivní energetická politika. Výsledek se dostavil a je úplně jedno, jestli tu politiku dělal ta strana nebo ona strana. Babiš tady mluvil o jaderné elektrárně, nikam se to nedostalo, protože globální lichváři zablokovali jednání s Ruskem a samozřejmě budou nám chtít za každou cenu dodávat plyn, nejlépe tedy ze všech čertů a ze Spojených států a co nejdráž. Jenom bych připomněl, a o tom se dneska mlčí, to je státní tajemství, ale já si to dovolím říct úplně natvrdo a nahromadu. Když se tady použili články od Westinghouse, tak málem došlo k havárii jaderné elektrárny a onem se zase museli dovážet články z Ruska. Ano, o tom jsme tady hovořili. Ano, o tom jsme tady hovořili s panem Beranem, to je energetický odborník. No a jsme u toho. A co dělají naši politici? Ty patrně chtějí, aby nám Temelín vybouchnul jako Černobyl. Ano, ano. Takže to jsme u té energetické politiky. A u té podpory obnovitelných zdrojů, která vede od ničeho k ničemu. To vidíme nakonec v Německu, tam nadšeně podporují obnovitelné zdroje a nakupují jak o závod elektřinu z Francie, z Polska a místy od nás. Protože bez nich by byly dávno bez elektřiny, bez těchto zdrojů. Nemluvě o tom, že díky francouzským jaderným elektrárnám, které živí Němce, tak je realitou válka v Mali. To jsme přesně u toho kolonialismu, proti kterému se vystouhli v OSN už někdy v roce 1970, nevím jestli 2 nebo 5, jsem zapomněl přesné datum. No, takže energetická politika v Evropě, ale především u nás, je naprosto katastrofická. Pak tady máme další věc. Rozprodej státu. Privatizace státu. Pane Kolere, já vám do toho teďka vkročím. Připravte si privatizace státu po přestávce, protože to máme 20. Ještě dalších 15 bodů. To nevadí. A ještě jsme rozebrali jednotlivé strany. No, tak do toho dáme hned po přestávce, jo? Dobře. Ve 8:45 se zase ozvu a zůstanete připojený. Vidíte, chodí nám to celkem dobře. Na jeden výpadek to bylo perfektní. No, tak oni zjistili, že nás můžou vypínat a chtějí, když tak přejdeme na mobil. No, no jistě. Tak jo, tak ve 8:45 se budu těšit zase naslyšenou. Tož naslyšenou. Tož, ano. Je po přestávce a já volám pana Martina Kolara. Pane Kolare, slyšíme se? Slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. A vážení přátelé, protože pan Koller toho má na srdci hodně, tak mu ho necháme hovořit, budeme poslouchat, protože to je velmi zajímavé. Tak, pane Kollere, pokračujte. No, takže
Obecně ještě k tomu hospodářství a průmyslu můžeme uvést tolik, že skončila doba přehazování peněz z hromádky na hromádku a dostáváme se k podstatě. To znamená k hospodářství, které jsem uváděl, k energetické krizi, a to vše nám likviduje covidový podvod a covidová lumpárna. Vrátil bych se ještě k tomu, co jsem tady probíral, ještě tady mám jednu věc, blíží se konec montoven aut, to znamená konec základu českého průmyslu. Když si vzpomenete na moje dávné články a dávné vystoupení, články tady ještě na Parlamentních listech, než mě pan Valenta hodil cenzuru, tak jsem tam upozorňoval na to, že nemůžeme stát na automobilové monokultuře stále víc a víc montoven aut. A je to tady. Jestli jste se dívali dneska na zprávy, no tak Škoda Auto zavřela podnik a vyplácí teda zatím 80% mest. Ano. No. A mluví se o tom, že ty automobilky nemohou fungovat díky tomu, že je nedostatek čipů. Ale ona to není pravda. Není, já jsem to taky četl. Výrobci čipů nabízejí čipy, automobilky je nechtějí. Nechtějí. Ano. Takže tady vidíme opět lži a podvody. Jenom k těm čipům bych dodal tolik. Zatímco my jsme se tady orientovali na automobilovou monokulturu a na představy úplně šílené, že základem ekonomiky mohou být služby, tak jinde používají hlavu. A dneska jsme v situaci, že jedním z největších výrobců čipů je Tchaj-wan. Mimochodem ty čipy nevyrábí na vlastních mašinách, ale na strojích, které vyrábí v Nizozemsku, tedy v Holandsku, jak se kdysi říkalo. No a Tchaj-wan pod americkým tlakem samozřejmě, protože to je americká kolonie, bez Američanů by žádný Tchaj-wan už neexistoval a vrátil by se dávno zpátky do Číny, kam patří. No tak nedodává čipy do Číny. Jaký je výsledek? Přesně takový jako všechna embarga. Rusové přesměrují plyn do Asie a na nás se vykašlou a budeme ještě klečet na kolenou a prosit. A Čína se může vykašlat na Tchaj-wan a rozjela výrobu vlastních čipů. Sice ty čínské čipy jsou trošku větší, zatím méně výkonné, ale oni je dokážou vyrábět ve velké množství a do aut a do běžné elektroniky bohatě stačí. Takže oni se určitě navíc Číňané zlepší. No a Tchaj-wanci si pak budou moct ty svoje čipy dávat někam do polívky. A situace je taková, že na toto přišli i Němci. Aby nebyli závislí na dovozu čipů z ciziny, tak si postavili v Drážďanech velkou fabriku. No a budou vyrábět ty čipy. Pro Evropu, pro sebe. Patrně ty nejkvalitnější opět asi na těch nizozemských strojích. A ptám se, proč všichni naši chytráci, včetně pirátů, jejich šéf teda se předvádí jako expert přes elektroniku a informatiku, přestože jim samozřejmě není a nikdy nebyl. Proč nepřišli s tím, že by se mohli ty čipy dělat u nás místo na Tchaj-wanu? Proč se nekoupili za peníze, které se vyházely do různých neziskovek, které se vyházely do různých zelených blbostí a podpory drahé elektřiny a podobně? Proč se za tyto peníze, nebo třeba na různé mise našich žoldáků koloniálních v zahraničí, proč se tyto peníze raději nevyužili na to, aby se postavila fabrika a nevyráběli jsme čipy pro Evropu? Tady přesně vidíme, jakou bandu blbců tady za 30 let máme. Náš průmysl se nestal ničím jiným než koloniálním průmyslem, který dodává a montuje hlavně pro Německo. Jsme tedy v podstatě v pozici Turecka nějakých 60. let nebo africké kolonie. Co proti tomu naši politici udělali? Nic. To je naprostá katastrofa. A o toho se odvíjí nakonec i ta energetická politika. No a abychom se vrátili ještě k té mládeži. Kdysi se tady mluvilo, nebo se mluví o vítězství polovzdělanců nad vzdělanci v 50. letech. Rozdíl je v tom, že ty komunisti od těch 50. let, za těch 40 let, pro porovnání připomínám, že dneska už máme více než 30 let té naší slavné západní demokracie, takže za chvíli bude mít i těch 40. Tak oni dokázali nakonec to školství vyšroubovat, že nemělo špatnou úroveň.
Bylo zajímavé, slyšel jsem o rozhovoru americké ředitelky personalistiky americké armády. A byla u nás na návštěvě a nějaký podlézavý šéf na ministerstvu obrany jí říkal, no to víte, my máme problém, že máme moc těch absolventů těch sovětských vysokých škol vojenských. A ona se na něj prý podívala a říkala, ale vždyť to jsou dobré školy. Jo, to jen tak mezi námi. Dneska armáda směřuje k tomu americkému systému s silnej, blbej, mobilovej a relativně dobře placenej. Jo, a pak se nedivte, že máme takové důstojníky, s jakými jste mluvil. A to jsou ještě většina z nich, řekněme, vystudovala v předlistopadém období, akorát zapomněla někde svoji přísahu a morálku. No ale abychom se vrátili k té mládeži. Dneska jsme v situaci, že to není vítězství polovzdělanců, kteří budou jednou vzdělanci, ale vítězství omezenců a mizerného školství, které je snad ještě horší než to, co se začalo v těch 50. letech. Protože oni to pak dokázali zlepšit, zatímco my jdeme už 30 let stále dolů. Minimálně teda 20 let od toho roku 2001. Ale to není. Problém je v tom, že ta mládež za to nemůže. Že nám někdo zlikvidoval školství, že tady zavedl inkluzi, že tady propaguje ve školách islám a že základem naší historické politiky je germanizace a vychvalování Rakouska-Uherska. Což byla vlastně země, která se chovala jako kolonizátoři. Proč asi tedy proti tomu Rakousku-Uhersku ten Masaryk, Štefánik a další bojovali? Asi proti tomu, že to bylo skvělé, oni byli patrně úplní idioti, stejně jako ti legionáři a další. Ku podivu, dneska se nám snaží někdo namluvit, že nejlepší období naší země byla doba vlády Františka Josefa. No, to je naprostá lež, naprostý podvod. To bylo zglajšaltované myšlení, totální policejní teror, odnárodňování, teror katolické církve, okrádání celého Českého království a podobně, germanizace státní správy, něco, co si dneska už vůbec neumíme ani představit, i když si to můžeme představit, když si představíme to anglické hlášení Hřiba v době, kdy bylo výročí NATO v pražském metru. To jsem skutečně úžasil, protože něco takového se tady třeba nikdy nedělo za předlistopadového režimu, to jsme tu naposled zažili v době nacistické okupace, aby se tady vedlo hlášení v metru nebo teda v dopravních prostředcích a na ulicích v cizím jazyce. No, ale každopádně situace je taková, že pro naší mládež se tato země stává neperspektivní. Je to pracovní politika, která není jenom to, že se likvidují lidé ve stáří 50+, přestože jsou to lidé s největšími zkušenostmi a zapracovaní, ale je to taky mládež. Já jsem se dostal k informacím, že dneska, když mladý člověk hledá zaměstnání, no tak když přijde k nějaké soukromé firmě, zvláště teda menší firmě, tak je tam zásadní tendence skoro ve všech případech, aby pracoval vlastně na černo. To je něco, co tady zavedli pod názvem Schwarzsystem. ODSáci bych připomněl, ty to velice prosazovali, tak se nám to tu udrželo i za Babiše. No a dneska je tendence, aby ti mladí lidé vlastně pracovali na černo nebo na půl na černo, dostávali peníze do kapsy, tím pádem se jim likviduje otázka sociálního a zdravotního zabezpečení a samozřejmě důchodu. A nikdo to nestíhá. Jediný, kdo se s něčím takovým projevil krátce před volbami, byli socani a vznikla parodie na potírání tohoto závažného jevu, kterou předváděla Maláčová s Hošanem Stropnickým. Takže ne, že něco vyřešili, naopak vyloženě tento problém podrazili. A můžeme mluvit o dalších jevech, jak se s těmi lidmi zachází. Já jsem třeba slyšel o tom, že na menších poštách ženský dřou 50-kilové balíky a podobně, no něco otřesného. Takže zaměstnávání na černo, zneužívání lidí, špatné školství, ztráta perspektiv,
Odcházejí nám doktoři i jiní odborníci do zahraničí, naopak dovážíme neustále Ukrajince a dneska už nejenom ale Ukrajince a kdejaké Mongoli, Černochy jako doktory a podobně. Proč tady nevytváříme podmínky, aby tady zůstávali naši v našich školách za naše peníze vystudovaní odborníci a vyháníme je do ciziny tím, že se jim dávají žebrácké platy? To je nakonec i v tom školství. Tady dochází k tomu, že přicházejí mezi lidi naprosto nepravdivé informace o výši platů doktorů, o výši platů učitelů a podobně. Ono to připomíná takovou tendenci rozeštvat společnost. To je typická metoda globálních lichvářů, všechny rozeštvat a pak tam být jako soudce a vládnout. A to tady vidíme i v naší společnosti. Většina lidí je na tom daleko hůř, než se nám snaží různá většinou těmito globálními lichváři, případně jejich Evropskou unii prosazovaná a podporovaná média. No, abychom tedy přešli k průmyslu. No, můžeme si připomenout, že došlo k likvidaci našeho průmyslu, rovněž značné části obranného průmyslu. Poslední úspěch byl prodej letecké továrny Aero Maďarům. Česká zbrojovka patří nějakým fondům na Kypru, pokud se nepletu, takže máme dneska vlastně jedinou a poslední velkou zbrojovku, to je Czechoslovak Group CSG. Můžeme si připomenout, že jsme kdysi měli firmy jako Poldi, což byla světová kvalita ocelí. Dneska speciální oceli dovážíme z ciziny. Měli jsme třeba automobil Kulias, měli jsme zbrojovku Brno. A takových firm je víc, nemluvě tady o desítkách nebo spíš stovkách firm střední velikosti. Dneska většina firm už je na tom tak, že nemá ani finální produkci, musí dovážet řadu věcí. Když jsem fungoval v Iráku jako diplomat, no tak jsme tam mluvili o tom, jestli bychom byli vůbec schopni tam dodávat nějaké technologické celky a zjistili jsme, že už toho schopni nejsme, to jsme byli schopni dělat za první republiky a to jsme byli schopni dělat v předlistopadovém období, že jsme dokázali vyvážet celé továrny, dnes už jsme úplně mimo z této schopnosti, jsme poklesli o celou jednu úroveň z hlediska schopnosti exportu průmyslu. Podobné je to v zemědělství, dneska značná část zemědělství je dodavatelem materiálu pro německé zpracovatele, který si pak s navýšenou hodnotou dovážíme zpátky. A to, o čem mluvím a v čem budu pokračovat, je přesně to, v čem se politika ODS, KDU, ČSL, TOP 09 a Babišova ANO vlastně vůbec neliší. Rozprodej státu, podpora vyhazování na obnovitelné zdroje, likvidace průmyslu, zemědělství sloužící vlastně cizákům. Dodal bych, že kromě jedné patří cizákům všechny naše banky. To je obrovský proud peněz, který mizí v zahraničí. Proč se privatizovaly prakticky všechny banky do rukou cizáků? Za to může ODS, které šéfuje dneska Fiala. Jak to, že nemáme zdravotnický průmysl, který by nás zásoboval potřebným materiálem a jsou tady firmy, které patří cizákům, které vyrábí léky a které si je můžou a nemusí dodávat pro náš stát, tak se nemůžeme divit, že stát nerealizuje medikaci, premedikaci a prosazuje tady očkováním vlastně experimentálními vakcínami, což mimochodem odporuje mezinárodním dohodám a ještě do toho lidi nutí. V podstatě, jestliže někdo v tomto státě někoho nutí, aby se nechal očkovat těmi Pfizery, Modernami a Johnsony, tak porušuje mezinárodní dohody. Co dělají naši politici, co dělají naši ministři, počínaje tedy hlavním pacholkem Babišovým Vojtěchem. Nedělají proti tomu vůbec nic, žádná medikace, žádná premedikace, zachraňují to naši doktoři v nemocnicích. A jestli si někdo myslí, že Fiala se nebude chtít zavděčit Gatesovi a že přestane s tím očkovacím šílenstvím, můžeme na to klidně zapomenout, jak jsem říkal. Fiala bude podlézat daleko víc než Babiš, protože on je o třídu nižší politik a bude se chtít zavděčit za každou cenu. Zase můžu připomenout, plzeňské nám prodávají Japonci, vodu v Praze nám prodávají cizáci. Proč? Kdy to někdo začne řešit, tuto naprosto nevýhodnou smlouvu? Nikdy, protože teď se dostali k moci zase ti, kteří za to nesou odpovědnost. A Babiš to také neřešil. Proč?
Takže zase žádná změna. Politické soudnictví. Kratochvíl, Kraft, Maříková. Myslíte, že se něco změní? Můžeme si připomenout toho člověka, co nakreslil Langrovi tykadla. Korupce. Stačí se podívat na armádní zakázky. A to tady je celá dlouhodobá záležitost. Opět, nic se nemění. Vztahy k Rusku a k Číně. Nenávistné štvanice, tendence k vyvolání války a podobně. To jsme tady viděli před Babišem, viděli jsme to za Babiše, uvidíme to dál možná ještě v bláznivější formě. Zase, nic se nezmění. Česká televize. Trouba cizáckých zájmů, propaganda sudeťáctví, germanizace rakušáctví. Myslíte, že se něco změní? S Fialou, který na to má neziskovku za minimálně 28 milionů ročně? Zapomeňte. Zase se nic nezmění. Celá ta komedie s Bobošíkovou a Českou televizí byla jenom šaškárna. Energetická politika, o té jsem mluvil. No a čeho se dočkáme? Vojenské základny cizáků, zcela určitě. Tu přece prosazuje Vondra už 20 let. Ano. Tak a když se podíváme, kdo je hejtmanem na Ostravsku, Netolický za ANO. Netolický prosazuje přesně tuhle základnu. Takže myslíte, že se něco změní? Ne. V podstatě to, že vyhrál Fiala nad Babišem, z obecného přehledu problémů nezmění vůbec nic nebo velmi málo. Možná, že Fiala si troufne aspoň v prvním období vlády kašlat na důchodce, stejně jako se to dělo v předbabišovském období, ale jinak maximálně některé věci urychlí. Kdo tady třeba zafungoval pořádně proti drogám za 30 let? Nikdo. Nikdo. Kdo tady potlačil korupci? Kolik velkých korupčníků skončilo v kriminále? Nikdo. Honí tady Babiše kvůli pitomým pár milionům za nějaké čapí jízdo a rozkradli se tady biliony. Takže podle mého názoru, jak jsem již řekl na začátku, vyhrála jedna parta slouhů cizáků na druhou partou slouhů cizáků a v zásadě se nic nezměnilo. Babiš nikdy nebyl český vlastenec. Nikdy to nebyl člověk, který by to myslel s touto zemí dobře. Hrál jenom lepší komedii a měl velkou podporu od svých kamarádů, zednářů ze Spojených států. To je jediný rozdíl. A měl tolik rozumu, že věděl, že pokud chce, aby stroj fachal, tak je třeba ho mazat. Na tohle mnozí ODSáci do dneška nepřišli. A výsledek bude pouze ten, že Fiala zafunguje jako pacholek Babiše, který udělá za Babiše tu špinavou práci. Je otázka, jestli se Babiš vrátí nebo ne, ale každopádně Fiala bude pokračovat v protinárodní a protistátní politice. Ještě jste chtěl zhodnotit té politické strany. Jo. Tak se do toho dáme. Začneme tedy SPD, kterou jsme podporovali a ještě stále podporujeme. Proč neuspěla SPD? Podle mě hlavní jmenovatel je Nerušil. To je jméno. Ale za Nerušilem stojí pražská organizace a řeknu to na rovinu, z pražské organizace SPD táhne sorošovský smrad. Ano. Taky mi to podle mého názoru je tam tendence, aby se SPD změnila na stranu pražské haverky, řekněme kryptosorošovskou stranu, s tím, že zůstane stranou 10%, mimochodem pokud si vzpomínáte, tak už před minulými volbami jsem mluvil o tom, že SPD nepřekročí 12%. Zůstane stranou 10%, což bude znamenat jisté příjmy pro vedení partaje, a zároveň budou bokem dostávat podporu od sorošovců a pražské havlérky, s kterými budou spolupracovat. Takže SPD ohrožuje především cestou pražské organizace přesun do partie sorošovských stran pražské havlérky. A to je naprosto reálné nebezpečí, s kterým by bylo třeba něco dělat. Je to dáno právě infiltrací sorošovců, která zničila předlistopadový režim, která mohla v podstatě za zločiny v 50. letech
A v současné době ji vidíme opakovaně v různých formách v boji proti vlastenecky zaměřeným lidem a stranám. Takže nerušil jenom jméno, ale on je přesně reprezentantem této party. A skutečně, jestliže tedy SPD je strana přímé demokracie, tak by se tedy měla členská základna vyjádřit k tomu, co se děje v pražské organizaci a někdo by měl zasáhnout. Tak protože já vám do toho vkročím. SPD skutečně stane stranou pražské halvérky a stranou 10%, která tu bude jenom proto, aby někdy vykřikovala, schromažďovala pod svým vedením vlastenecké občany s tím, že nikdy nezvítězí. A to je stejný úkol, jako tady plnili jiné partaje. Jinak k tomu, k té pražské organizaci, tak tím, že nevyhrál nikdo z těch, kteří byli předurčeni pražskou organizací, ale Skokan Kobza, tak se to rozemlelo v té pražské organizaci a bude tam sjezd nějaký, budou dělat krajské sjezdy a v pražské organizaci, ve vedení pražské organizace podle mých informací by neměl zůstat kámen na kameni, že se jich budou zbavovat. Já myslím, že by měli být přímo vyhnáni s ostudou z SPD a jdou tam, kam patří, to znamená někam k Pirátům, ano, nebo k Topce, ano, a podobně. Jo, počínaje tím Číškem, nebo jak se jmenuje, a Nerušilem Konče, protože to jsou vyloženě agenti cizích zájmů. No, pokročíme. Máme tady vítěznou, nevítěznou stranu, ano. K tomu řeknu asi tolik. Bez Babiše, pokud by šel dělat prezidenta, ano, skončí. Za prvé tam nejsou žádné osobnosti a za druhé to jsou ta snad až na nějakou jednu, dvě výjimky samý špatní lidé. Můžeme si připomenout Jourová, Charanzová, Stropnický, Metnár. Jenom bych připomněl jednu věc, na kterou jsem zapomněl při toj privatizaci státu, a to je privatizace pošty. Na tu se připravoval kdysi Kellner s podporou Víta Bárty, který možná stál i za tím tou partou Volný blok. Nejsem si tím jistý, nemůžu to prokázat, ale každopádně to koučovala Wolfová, která kdysi vytvořila podvodnou stranu Úsvit národní koalice na objednávku globálních lichvářů a pražské havlérky a za ní stál právě Vít Bárta. Teď jsme to viděli pod názvem Volný blok, stejný podfuk a lumpárna. Ale takže šlo o snahu o privatizaci České pošty. No, Kellner se zabil, takže zlodějina skončila. Nicméně se o to evidentně pokusil Babiš s pomocí ministerstva vnitra, konkrétně teda ministra Hamáčka. Ale jak se zdá, tak se mu to opět nepovedlo, ale nicméně už tam první kroky byly učiněny. Já tvrdím, že privatizovat poštu je něco podobného jako privatizovat armádu nebo policii. Je to lumpárna, je to zločin, je to jeden z pilířů státu, dokonce i ve Spojených státech. Takže tomu by se mělo zabránit. Ovšem, když vidím lačnost těch nových vítězů, tak se obávám, že ti jsou schopni zprivatizovat nejen poštu. No, já jenom si můžu dodat informace od Radka Kotena, to znamená, to bylo ještě, když, no, on stále ještě je předsedou bezpečnostního výboru, tak zatím skutečně nestal Babiš, ale stál zatím Hamáček a podařilo se mu... Hamáček sám nemůže zprivatizovat poštu. No ne, ale udělal jednu věc, že tam on sám tam nefiguruje, ale bude tam zaměstnaný, protože teďka přijde o kšeft, že jo, není zvolený do sněmovny. Takže on to předpokládal, takže pošta, Česká pošta, která měla tu velkou kamionovou dopravu, a jej, tak to znova musíme obnovit. Tak už je to dobré. Hamáček se hrne na Českou poštu a Česká pošta, která měla kamy a pak to spadlo. No tak, která měla velkou kamionovou dopravu, tak Hamáček zařídil, že Česká pošta zrušila tu kamionovou velkou dopravu, ne ty malé dodávky, ale ty kamiony velké, které jezdily za 15 korun 30 halířů
a dal to soukromé firmě, která udělala smlouvu s generálním ředitelem České pošty a samozřejmě tu samou práci jezdí těmi samými vozy, protože je převzala za 35 korun za kilometr. Tak a teď se zeptejme, proč už neběží stíhání Hamáčka za nevýhodnou smlouvu? Taky se divím. Taky jo, se divím. Začneme, proč už někdo Hamáčka nestíhá za nevýhodnou smlouvu, to je jak s tou vodou v Praze. Že? A to nejdůležitější se máme neřek. Na to už by se dávno měla vrhnout prokuratura, policie a Hamáček, jakmile vypadne ze sněmovny a ztratí poslaneckou imunitu, by měl skončit ve vazbě. Já jsem neřekl. Když se to nestane, tak musíme konstatovat, že budeme mít novou vládu, která podporuje lumpárnu, zločin a korupci. No jistě, ale víte, co je nejdůležitější? Právě, že Hamáček tam doporučil, nebo nějak prosadil, protlačil svoji, ne svoji firmu, ale spřátelenou firmu, to znamená, na kterou má nějaký osobní vazby. Ale to je úplně jedno, to je klasický korupční podnik, ať tam prosadí, koho chce. No, protože prostě ho zaměstnají. Smlouva je nevýhodná. Je nevýhodná. Smlouva je nevýhodná, ano. Došlo k zhoršení a Hamáček by měl být za tuto škodu stíhán. Měl. Měl by být stíhán. A měli by se toho chopit někdo ve sněmovně, když nám tady chce někdo žvanit. Proč se toho nechopil třeba takový komedian Šlachta, že, když chce každýho zavírat. A někdo by se měl tedy rázně ozvat z našich politiků, máme tedy po volbách, ať se předvedou, ať Hamáčka pošlou do kriminálu. Já mám takový informace, že se na tom pracuje. No, už by bylo víc než na čase, protože tenhle hambář si nic jiného nezaslouží. No, protože tohle to už začalo připravovat tři čtvrtě roku před volbama, protože už věděl, nebo předpokládal, že to dopadne blbě, no tak tam musel nacpat nějakou... Ale to není privatizace pošty, to je jenom privatizace dopravy, ale to je první... privatizace celé pošty. To je první krok právě, ale tamto druhé se mu asi nepodaří, snad. No to už asi těžko, no. Protože potáhne z ostudu a doufujeme, že skončí tam, kam patří. Není ostatně sám z ČSSD, kdo Teplákách by měl skončit, ano. Tak, pokročíme. Máme tady ODS, no tak tu jsme vlastně probrali, to je celá ta politika, která vlastně bude pokračovat v tom rozvratu, který začal v roce 1990, na který naskočil Babiš, akorát si přesměroval některé penězovody. Totéž je KDU ČSL, TOP 09, STAN. O Pirátech asi nemá cenu se bavit, ty dostanou tři ministerstva. Já lituju, opravdu lituju lidi na těch ministerstvech, které ty současný vítězové převezmou. Já jsem viděl, co tam předvedl Vondra, když teda převzal ministerstvo obrany. Tam přišlo mračno blbců s prominutím z ODS, který ničemu nerozuměli. Všichni dostali vedoucí z funkce. Kromě teda několika lidí, musím říct, s těmi jsem v kontaktu dodnes, jo. Ale ty se dají spočítat na prstech jedné ruky, ještě zbude. A začali vyhazovat lidi, nejlépe teda odborníky, co něco uměli. Takže výsledný efekt byl, že Vondra vykřikoval, že je třeba ořezat sádlo a nechat svaly. No, takže ořezal svaly a nacpal tam nakonec dvakrát tolik sádlo. Takže vyházeli lidi, co něco uměli a nacpali tam svoje vlastní lidi, kteří nic neuměli. To byla celá personální revoluce a dneska slyšíme totéž od Rakušana, že něco takového chystají. Takže upřímně lituju lidi, kteří teda ve státní správě na ministerstvech hlavně. Ale hlavně lituju teda ty, kteří spadnou do područí Pirátů. Těm to teda opravdu nepřeju. No a to není všechno, pane Kolere. Teďka zase mám informace, že vyhození poslanci a zase nám to někdo... Takže to zopakujte celý, ono se to začalo propadat už od začátku. Takže mám informace o tom, že ti poslanci, kteří se nedostali u Pirátů do parlamentu, to znamená 18 jich je, takže už teď mají slíbená místa na náměstky ministerstva a různě tohleto. To znamená, že tam bude odliv těch lidí, co tam pracovali, třeba odborníků, a přijdou tam právě lidi od Pirátů.
Naprostí diletanti z té nejhorší protinárodní sorošovské strany. Přesně tak. A to říkám znova, jestli si voliči ODS, případně KDU, ČSL, což jsou ještě tak relativně normální strany, kde jsou i slušní lidé, to já vím, ale bohužel nejsou většinou v tom vedení, jestli si vůbec uvědomili, co způsobili touhle volbou. Asi ne. Tak, takže to jsou teda ty personální čistky. A dále, já myslím, že o Pirátech nemá cenu se bavit, to je absolutně protinárodní strana, je to strana tak prolhaná, že i Halík by se od nich mohl učit. A je to strana diletantů, neodborníků a hrabivců. A podle toho to přesně dopadne celé a bude to jeden z důvodů, proč není jisté, jestli se vůbec tahle vláda udrží 4 roky. Já myslím, že ne. Uvidíme. Oni se budou chovat jako šílenci a dneska tady nemáme lidi, jako je táta Falbr, který dokázal postavit celonárodní demonstraci. Takže pozor. Lidi jsou stále hloupější, lidi jsou stále zbabělejší a nechají si těžce kálet na hlavu, ještě se klaní. Hmm. To je bohužel tvrdá realita. Nakonec je to dané i výsledky těch voleb. Jako kdyby ODSka vyhnala jenom Babiše, tak by to nebyla taková katastrofa, ale to, že ODSka natáhla do politiky Piráty, za to si můžou teda stydět všichni. A nejenom to, oni tam jsou pochybnosti i o těch 33 poslancích stánkařů, protože to jsou lidé, kteří, když jsou jako ve funkci starosty, tak už prohlašují většina z nich, že si tu starostenskou a místostarostenskou funkci ponechají, a zároveň to stihnou pracovat i v té sněmovně, no, ale no, to nikdo jsme tady ne... měli za bývalých vlád ODS, kumulace funkcí. Přesně že? Tak. To známá lumpárna, protože samozřejmě, když to mají dělat pořádně, tak nestíhají ani jednu funkci. A nedělají nic. Se stačí podívat, kolik papírů musí dělat nějaký starosta na vsi. No hrozný, hrozný. No, takže tady vidíme opět nenažranost, nepořádek a bude se to odrážet ve zhoršeném stavu z hlediska celé země a hlavně ta vláda bude ideologická. Ta babišovská vláda, řekněme, že byla sorošovská, ale tahle bude ještě ideologická a navíc ještě bude příšerným způsobem podlézat germanizaci a sudeťákům. No, aby jsme postoupili, když jsme u té germanizace a sudeťáků, takže můžeme přijít k naší slavné ČSSD, která dostala, co jí patřilo. Tak, už se slyšíme? Ano, říkal jsem, že ČSSD v podstatě jméno její porážky je Stropnický. Nechápu, kdo tam tohodle Hošana ze Zámečku vůbec dosadil. Nechápu, jak to mohli odklepnout lidé z vedení partaje. Tam nevládne jenom Hamáček a nějaká Maláčová. V podstatě díky Stropnickému prohráli volby a za to by tam někdo měl nést tvrdou odpovědnost. Problém je v tom, že ČSSD je strana, která je nejprohnilejší ze všech parlamentních stran. Hmm. Tam není jediná osobnost a jsou tam v podstatě dvě party. Jedno jsou ti mladí svazáci, Hamáček, Petříček, Poche, Maláčová a další. To jsou vesměs odchovanci Jany Wolfové, která teď koučovala tedy Šlachtu a Bobošíkovou. No a pak je tam ta stará parta typu Urbana, Špidly a podobně, kteří je vlastně do těch pozic vysadili. Nebudeme se bavit o komicích typu Sobotky a podobně. Takže tam není jediný člověk, který by byl k ničemu a teď se tam chce předvádět jako protivník Hamáčka Petříček. Myslím, že to je ten nejhorší Babišův pacholek a nejhorší slouha cizáků v celé ČSSD. Myslím, že to je horší existence než Špidla. Každopádně je tu zásadní problém, že ČSSD vůbec nemá lidi, kteří by se mohli předvést a někam tu partaj dovést. Tam je třeba udělat zásadní revoluci a celou tu bandu rozehnat. Můžeme si připomenout, co vlastně je sociální demokracie. Podívejte se na německou revoluci a občanskou válku v roce 1919.
tehdy nechali sociální demokraté povraždit, doslova povraždit lidi, kteří chtěli jenom konec války a konec teroru německé militaristické kliky vedené generálním štábem. A šéf sociálních demokratů Ebert a jeho poskok Noske a Scheidemann zopakuji tedy, že šéf sociálních demokratů Ebert, mimochodem dneska máme Ebertovu nadaci tohoto hajzla a zrádce a vraha, tak on plus jeho poskoci Noske a Scheidemann v podstatě vydali sociální demokraty, kteří se postavili proti zbytečné válce a kteří se postavili proti tomu, aby zemi vládla banda z německého generálního štábu, tak ty je vydali teroristům z různých Freikorpsů a různému vraždění a podobně. Takže chceme-li vidět sociální demokracii, stačí se podívat na tu německou a stačí se podívat na zločince a doslova hajzla Friedricha Eberta. No, pokročíme ke KSČM. No tak tam se příčina porážky jmenují Filip a Konečná. K tomu není co dodat. Filip a Konečná dotáhli KSČM do stavu, kdy stejně jako ČSSD už není strana sociálně demokratická, ale sorošovsko-pražsko-havlérská, tak KSČM se v podstatě dostala do stejné situace. To není žádná komunistická strana. Filip si z toho udělal v podstatě štít svojí fabriky nebo štít svojí advokátní kanceláře a štít svých plantáží ve Vietnamu. No a Konečná je stejný případ jako Mareček Benda. To je osoba, která celý život nic nedělala a flákala se v politice a znížila. Já jsem to pochopil ve chvíli, já jsem si ještě říkal kdysi, že ta Konečná by mohla k něčemu být, ale pochopil jsem to ve chvíli, kdy mluvila do televize po tom teroristickém útoku na Charlie Hebdo v Paříži. To jsem pochopil, že je to osoba už naprosto otržená od reality, která klidně bude spolupracovat se sorošovci. Mimochodem, jen bych připomněl, že jak ČSSD, tak KSČM vedli tajná jednání s Piráty o spolupráci, už je to několik let, za KSČM nevím, kdo to vedl, za ČSSD to vedl Petříček. Jo, takže tento člověk, který se tady dneska chce profilovat jako bojovník proti Hamáčkovi, bych řekl, že je ta nejodpornější existence v ČSSD a řekl bych, že je to jedna z nejodpornější existencí české politiky. No, k té KSČM. Tam v podstatě se chystá řešení problému. Filip odstoupil, no mu už nic jiného nezbývalo. Teď se tam patrně budou snažit protlačit do vedení Konečnou, jakože to není Filip. Pokud tam zůstane Konečná, tak dopadnou v příštích volbách ještě hůř. Tam je vlastně jediná možnost, že tam vedení strany převezme Pepík Skála, což je solidní a vzdělaný člověk, na kterého nějaká Konečná ani nemá. Obklopí se za prvé odborníky a za druhé začne budovat novou generaci komunistů, nemyslím nějakých stalinistů, nemyslím paní Semelovou. Jo. To přehání, to je přesně jedna z těch, která tvrdí, že za bývalého režimu bylo všechno výborné, není to pravda, já jsem to poznal na své kůži a nebyl jsem sám, někteří dopadli daleko hůř. Já to taky poznal. Je třeba, aby tam došlo k sebereflexi. Pepík Skála je výborný historik. Je to člověk vzdělaný, má třeba kontakty s Oskarem Krejčím, což je velice inteligentní člověk s rozhledem. Tam je třeba skutečně postavit nové vedení. Filip se držel, řekněme, teorie smrádeček, ale Teploučko. Problém je v tom, že jaksi Teploučko jim skončilo a zůstal jenom ten smrádeček. Mimochodem, já jsem o tom kdysi mluvil, dokonce jsem o tom psal kdysi na Parlamentních listech, než jak jsem už uváděl na mě jejich majitel Valenta, reprezentant takzvaných svobodných, uvalil embargo. Je zajímavé, že člověk, který mluví o svobodě, má někde cenzuru, přitom svoboda začíná svobodou slova. Ale takže tam je v podstatě jediné řešení. Je to Skála, který to určitě nebude dělat dlouhou dobu a jsou to odborníci a jsou to mladí lidé, kteří budou mít zájem prosazovat to, co je základem státu, že to bude strana vlastenecká, žádná afroislámská internacionální povinnost, to jsou věci minulosti,
znamená vlastenecká KSČM a KSČM, která bude prosazovat zájmy pracujících lidí. Nemyslím globálních lichvářů, nemyslím lidí, kteří zaměstnávají lidi na černo a podobně. Skutečně poctivě pracujících lidí tvořících hodnoty. Já bych tomu, do toho vkročil, jestli dovolíte, pane Kolere. Teď v sobotu, následující sobotu, co bude, tak probíhá volební sjezd KSČM, kde hlavními kandidáty na předsedu je paní Konečná a právě Josef Skála. A tuto informaci nemám od Josefa Skály, ale od jiného člena nějakého ústředního výboru. No, tak tam jako není co dodat. Pokud vyhraje Konečná, tak to mohou komunisti zabalit. Tak je to Konečná. Cože? Pokud vyhraje Konečná, tak je to pro KSČM Konečná. A můžou to zabalit a bude z nich strana Sorošovců a pražské Havlérky a lidí, kteří se jenom drží koryt. Strana držitelů koryt budou mít svých 3, 4, 5%, to vedení bude mít svoje koryta. To je to, co ohrožuje dneska SPD, protože jsou infiltrováni. KSČM je infiltrována v podstatě lidmi, kteří posluhují Sorošovcům, a typickým příkladem je Konečná. Možná, že to byla komunistka, ale dneska určitě není. A Dolejš. No. Cože? A Dolejš. A ano, zapomněl jsem na Gamblera Dolejše, tam jako skutečně není co dodat, o Dolejšovi se mluvilo jako tajném členovi TOP 09, to je figura, která by měla, upozorňuji, že v 90. letech byl Dolejš velmi dobrý odborník a šikovný člověk, stala se z něj naprostá kreatura, zrádce myšlenky ochrany národa, ochrany pracujících, dneska je to gamblerský slouha cizáckých zájmů, patrně dlužný, patrně vydíratelný, který údajně teda má problémy s osobní hygienou. No, pokročíme, máme tady Šlachtu, co dodat? Mluvil jsem o tom, že to budou vyhozené hlasy, měl jsem pravdu. Nepovedený Babišův klon. Babiš, který asi by byl, řekněme, na menších vesnicích a podobně méně volitelný s výjimkou důchodců, no tak si potřeboval vytvořit někoho lidovějšího. No tak si sehnal komedianta Šlachtu, zajistil mu peníze, protože nikdo mi nebude tvrdit, že Šlachta přišel do banky a tam mu řekli, no jasně, pane Šlachta, na vaše uši a zarostlou hubu vám půjčíme miliony na volební kampaň. Ne, na to musel mít minimálně ručitele. Takže komedie zvaná Šlachta skončila. Šlachta by stejně nikdy nikoho nezavřel, protože to byl obyčejný Babišův slouha. A Babišův slouha nebo Fialův slouha, ono to vyjde úplně na stejno, tak či onak to bude, by to byl slouha globálních lichvářů Evropské unie a germanizace. Byl to podvod, Babišovi se nepovedla klonování politických stran, které úspěšně realizovaly opakovaně teda KDU, ČSL a dokonce i ODS. Můžeme si připomenout strany jako ODA, Unie svobody, to nebylo nic jiného než klony ODS. Babišovi se to nepovedlo, vybral si špatné lidi. Podle mě policajt, který vypadá jak zarostlé hovado, nemůže být reprezentantem, důvěryhodným reprezentantem a nějaké keci o tom, že každého pozavírá. Na to měl 30 let a nezavřel nikoho z velkých korupčníků. No, můžeme se vrátit k Volnému bloku. Tam to dopadlo tak, jak to dopadlo, řekl bych, po zásluze. Říkal jsem, vyhozené hlasy, jak voliči Volného bloku, tak Šlachty by mohli dostat každý diplom, perspektivní a zasloužilý Sorošovec. Vyhozením svých hlasů napomohli vítězství toho svinstva, které nás čeká, to znamená čaputismu. Je to pravda. Tam opravdu není co dodat. Volný blok jsem od začátku upozorňoval, že je podvod, že je to koučované Wolfovou. Wolfová je reprezentantka pražské Havlérky. Podfuk, lumpárna, dobře jim tak, že jim nevyšly peníze, ale já myslím, že on je Babiš, co to kecám, že je Soroš a jeho parta nějak. Takže volný blok dopadl, jak si zasloužili, a jejich voliči se sebou udělali blbce a čestné Sorošovce, kteří se zasloužili o tom, že volby dopadly tak, jak dopadly. Totéž jsou Šlachtovci o alianci
po oklamaných vlastenců eurovítové nemá cenu se bavit, ti dopadli tak uboze, že vlastně ani jejich hlasy téměř nechyběli, dopadli po zásluze a konečně by si tam měli udělat pořádek, jestli jsou vlastenecká strana nebo strana nějaké eurovítové. No, na závěr Trikolora, máme na to minutu, Trikolora mohla být někdo, dopadli špatně. V Trikoloře jsou dobří lidé mezi živnostníky, řadu z nich znám, kdysi jsem pro ně dokonce dělal vojenský program. Jsou tam, byla tam Trikolora jako taková, kterou vyloženě podrazil Klaus mladší. Ano, ano. To je problematičtější věc, zatím se skrývá jako kouč Valenta. Tam jako s tou svobodou, to jsou akorát keci a chiméry. Trikolora dopadla, jak dopadla, ti lidé by se měli nějak rozmyslet, co s tím dál, měli by se každopádně vyvarovat to, aby se stali takzvanou pravicí, což je blbost, že dneska vlastně žádná pravice neexistuje, to jsou keci z minulosti. Jestli budou teda vlastenci, v tom případě musí být proti Evropské unii a musí být proti NATO, protože co se nezmění za Fialy a co platilo za Babiše, je podlézání cizákům, je to štvanice a snaha zatáhnout nás do války proti Rusku a Číně, což nemůže v žádném případě pro nás dopadnout dobře. A je otázka, jak se které strany staví k afroislámské migraci a kolonizaci naší země Pangermány. A tady se obávám, že mezi Fialou a Babišem vlastně není vůbec žádný rozdíl. Akorát Fiala udělá za toho Babiše špinavou práci. Takže vážení, já vám děkuji, že jste mě poslouchali a asi se na nějaký ten měsíc a měsíce odmlčím, protože volby jsou pryč. Kdyby byl Fiala velký politik, tak by se spojil s Babišem a poslal by k čertu Piráty. Jenomže Fiala velký politik není a díky tomu dopadne tak, jak dopadne. Já se, pane Kolere, zeptám. V případě, že by se konaly prezidentské volby, jako v brzké době, tak já se ozvu, protože k tomu byste se měl vyjádřit. No, k tomu se samozřejmě vyjádřím. K prezidentským volbám zcela jistě. Dobře, to nás těšilo. Tak já vám přeju za naše posluchače. Těšilo mě, že jsem byl s vámi a zatím nashledanou. Ať se vám ve všem, co děláte, daří a přejeme jenom všechno dobré a nashledanou a dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl dnešní výjimečný Martin Koller, který už nechtěl vystupovat, nakonec si to rozmyslel, díky bohu. A teď si dá nějaký čas, jak jste slyšeli, oddych. No a pokud by nastaly nějaké zvláštní situace ohledně prezidenta, tak bych se panu Kollerovi opět ozval. Ode mě to je taky všechno. Přeji vám hezký dobrý večer. My se uslyšíme až ve čtvrtek, protože zítra tady je na výměnu studio Berlín, protože ve čtvrtek tady budu mít Josefa Skálu a budeme hodnotit právě pozici KSČM před volbami. A v pátek tady budu mít na místo studia Berlín, v pátek budu mít Ivana Davida, který jindy neměl čas a bude to, když se vrátil ze Štrasburku. Takže takový je program. Je to všechno, co jsem vám chtěl dneska říct, a takže se s vámi loučím a přeji dobrou noc.